No ale vy jste začali jako grafické studio původně. Co jste měli za záměr, že se budete věnovat původně? Původně jsme se chtěli věnovat tomu, co jsme studovali a co nás baví, to znamená výtvarno. Já jsem studoval animovaný film, manželka na Umprumce studovala plakát, takže se to tak nějak hodilo. Tohle byla vaše prvotina, jo? Když prvouka, tak vaše prvotina. A na tomhle jsme si vyzkoušeli, to byla jedna z prvních knížek, že by to mohlo mít smysl a že se ne na všem dá úplně prodělat. No a pak to přibývalo, rostlo pod rukama a jedna knížka. No a vy jste věděli hned od začátku, že se chcete věnovat knihám, nebo jste měli nějakou jinou představu? Já, když to vezmu z pohledu rodinného rozpočtu, tak ono je úplně jedno, jestli člověk tu rodinu uživí prodejem ponožek nebo knížek. Ale když si může vybrat, aby dělal to, co ho baví, tak je to vždycky lepší. No a mě ty knížky bavily, nebo měl jsem k ním blízko, měl jsem je vody jak živa rád. Z jedné části děláme regionální literaturu, občas něco pro děti, a potom knížky, které mají takový historický charakter, životopisný romány, nebo to, co trošku voní minulostí, Komenský, Templáři. Tak abychom to vzali po pořádku, tak z té regionální literatury to jsou třeba tyhle ty publikace o Berouně. Ten Beroun samozřejmě známe, tady to máme obejitý, takže do toho jsme se pustili nejenom graficky a nakladatelsky, ale i autorsky. Tam vlastně většinou to je tahle ta knížka Závodí, jo. Vraní skála, to spadá rovněž do toho ranku. A pak tady máte teda tyhle ty, to jsou asi dosti pro vás závažné věci, počínaje teda Komenským. No, ten Komenský je správně na vrchu. To je věc, za kterou bych se nestyděl, abych se klidně pochválil. No to se pochválte. Protože jsem rád, že mohla knížka tohoto autora takového formátu vyjít vlastně v malým rodinném nakladatelství. V kolika jazycích je to? Ve čtyřech jazycích? Je tam původní latinský text, no, který Komenský psal, pak je tam překlad do češtiny, němčiny, ruštiny a angličtiny. A prodává se to tak, že se vám to vrací? To je taková knížka, která se bude delší dobu prodávat, že jo? Já si myslím, že v tuhle tu chvíli už jsme v plusových číslech, že už se nám ty vstupní náklady zaplatily. No a co tohle? To je nezvyklá věc. Templáři. Autorem té textové části je člověk, který se skrývá pod pseudonymem Templarius Bohemicus a vytvořil něco jako místopis působení templářského řádu v Čechách a na Moravě. No a teďka moje otázka po těch financích směřovala taky k tomu, tam k té hromádce, kterou máme na stole, což jsou knihy, které vydáváte pro autory, kteří si sami nějakým způsobem zafinancují vydání té knihy. To je zvláštní případ. Jak se rozhodujete, co teda, na čem se budete podílet, aniž byste ztratili svoji identitu? Samozřejmě my nabízíme autorům, že pomůžeme jejich knížce na svět, ale s tím důležitým dovědkem, že se pustíme vždycky do knížky, o které jsme přesvědčeni, že to nebude zbytečně potištěný papír. Takže velkou část těch rukopisů pročteme a díky odmítáme, ale pak se tam objeví něco, u čeho se řekneme, tohle by možná za to stálo. Sami třeba na to tu odvahu nemáme a pak se domluvíme s autorem, jestli by byl ochoten vlastně se na tom spolupodílet finančně, anebo vlastně financovat ten projekt sám. A tohle jste říkal, že je možná nejúspěšnější knížka z takových vzniklých titulů. To je jedna z těch úspěšných a jedna z těch čerstvých, protože alespoň podle posledních statistik se zdá, že brzy se náklad vyprodá, že pan Gruber bude spokojen. No a co ještě bychom, na co bychom ještě měli? No já bych upozornil ještě na paní Beránkovou. No. To je taková kategorie šikovných matek, který v době péče o vlastní děti přemýšlejí, co dál se sebou nebo se svým nějakým skrytým talentem. A paní Beránková se dala na psaní, napsala kratičký příběh a je ochotná té knížce všemožně pomáhat na svět a mezi čtenáře, takže jezdí po školkách, po školách, beseduje. A knížka se prodá.